Pane Svědíku, projevil se dnes ve druhém poločase ten úbytek sil, o kterém jsme právě před zápasem spolu mluvili. Je možný, že u některých hráčů se projevil, ale hlavně se projevilo zase, že jsme trošku prohospodařili, co se týká ofenzivy první poločas, kde jsme měli dotáhnout prostě některé věci. Myslím si, že první poločas jsme hráli slušný, nebo velmi dobrý. Získávali jsme dobrý balony ve středu hřiště, které jsme chtěli zahustit, chytat Spartě rozehrávku, což se nám i dařilo. Ale bohužel prostě v té finální nebo předfinální fázi jsme dělali chyby a nebo jsme to vůbec nedotáhli. To znamená, že tam jsem viděl první předpoklad, že jsme mohli do vedení, nešli. A pak druhý poločas si myslím, že Sparta postupně zvyšovala vlastně nějaký ten tlak a dostali jsme zbytečnou branku, kde se necháme předskočit vlastně Víznerem. Tam si myslím, že je to souboj jeden na jednoho, ten by se měl vyhrát. A potom, až už Sparta vedla, tak samozřejmě tam se zase projevilo ta hlava, že nám trošku nešly nohy a ta Sparta si vytvořila ještě dvě, tři další šance, takže dala gól, takže vyhrála zaslouženě. Přesto nepřišlo možná to okysličení toho mužstva v té 60. minutě moc pozdě? Neměl jste možná střídat dřív, nebo skutečně není na lavičce možná adekvátní náhrada za ty hráče, které máte? Tak tohle je vždycky těžký takhle říct, co se po zápase vlastně jakoby, potom si to vyhodnotíte a myslím si, že to mužstvo pracovalo dobře a nějakým způsobem potom se tam až projevila únava Venci Jurečky, tak jsme na to reagovali, Milana Petrželi, takže jsme chtěli udržet tu kvalitu na tom hřišti prostě a to, že se to nepovedlo, no, tak to už je zase věc druhá, že jo. Na závěr taky něco pozitivního, Vít Nemrava předvedl několik skvělých zápasů, tak rýsuje se po Matoušovi Trmalovi třeba další brankářské SO ve Slovácku? Já mám na to trošku jiný názor, takže tohle to trošku poupravím, ale nechám si ho pro sebe. Dobře, tak třeba někdy příště. Děkuju. Dobře, děkuju. We'll be right back.